Kam jsme to spadli? Do černý díry. Tak rychle pryč. Přišel jsem okam asi. Musíme jít, hladina stoupá. Tady je tvý dílna, kde se vyhazujou schnilý mrkve. Jugo, teď ty. A co uděláme teď? Dobrá otázka. Scházet je snad bude úplná hračka. Pan je Sigenius. Amálie, hoď panenku. Další pavouci. Sestřelím je. A teď, pane? Co teď? Rychle dál! Já! Až po vás. Hlavně dávejte pozor. Všude číhá nástraha. Tak, tenhle úkol je pro mě. To mě vůbec neudivuje. Juniore, přines tátovi valouny zlata. Jsi šikulka, juniore. Koukněte, průchod do další místnosti. Labyrint, to nám chybělo. Žádný strach. Rozdělíme se a první, kdo najde východ, zavolá ostatní. Ne, počkej! To je mamla, pane, vrať se! Hej, kde jste, kamarádi? Tudy! Ne, tudy! Tady jsem! Mám východ. A, vy už jste tady? Držte mě, nebo ho praštím! Rychle dál! Nesmíme splést. No jo. Když otevřeme špatný dveře, vrátí nás to na začátek. Určitě jsou to ty vpravo. Ne, Evo, tak jednoduchý to rozhodně není. Nedělej ze sebe zas kašpara. Ty mě laskavě pořád neponižuj. Jídrek cukrožci, hádky nikdy nikam nevedou. Wow. Rozhodnu já, protože na taktiku jsem největší expert. Kdybych ti nepomohla, miláčku, vysíš do dneška jako trofej nad Rubilaxovým trůnem. Vzpomeň si, že nejdřív mě zachránil Rubilax a díky němu jsem zachránil život tobě. Zachránil život? Ještě aby ne, když jsi mi zničil můj luk. No a co? Kdybych ti nezničil starý, nedostala bys nový 100krát lepší. Dábla. Já se dmu píchou, odvedli dobrou práci, všechny ty pasti se jim povedly. Nevytrahujte se a přemýšlejte, jak se odsud dostat, než nás to rozmašíruje. Já vím. Dveře se otevřou, když zakřepčíme taneček podle šipek na zemi. Kam na ty svoje pláštěný nápady chodíte? Slyšel jsem to od známých. Podívejte, je tu hádanka. Co je neviditelné a páchne po mrkvi? Já vím, králičí prd. Ale ne. Jo, pan má pravdu. Přeložíme to do kváličí řeči. Nahlas a všichni. Vod! To nebyla správná odpověď. Co uděláme teď? Jsme ztracení. Všichni tu umřeme. Vaše hádanky stojí fakt za prd.